Tady v zákulisí, jak to vypadá? Tady jsou hlavní představitelé, pravděpodobně. Tady hlavní představitelé. Tak kdo je hlavní představitel? Všichni no, ne, my jsme všichni hlavní. Tato hra nemá hlavního představitele. Tato hra má hlavního představitele v momentě, když mluví. Když mluví, tak je hlavní. Ano. Teď je hlavní Toť Pavel. Teď je Toť Pavel, ano. Toť Pavel. Já teď nejsu hlavní, protože já moc nemluvím. Já vám zapozuji. A tento co tady? Šohaju, ty co děláš? Jurko, ještě scénář, jo? Kaju má říkačku. Ty za to učíš, jo? Ty to neumíš, jo? Dneska je 19. To se uklidňuju. Jo? Ano. Dobrý, díky. A tam jsou aj takový ty bavoráci, víš, jako takový ty typičky. A já říkám bratrovi, se podívej, to jsou krásné štětky. Kde? Tam. Ty bavoráci. Vole. Vy tady propagujete Litvinov, vidíte? Ano, Severočech, Severní Čechy. A tady toto? To je Česká rafinérská, to je můj osobní sponzor. A to je jednotka, která se vylodila na Omaze v Normandii, velká červená jednička. Aha. To je můj vzor. Aha. To vypadá, že jste tady všichni recesisti. Máte rádi samozřejmě humor, že? Patří to? Ne, my jsme strašně vážní. My jsme nepřátelé humoru. A proto jsme velice, velice překvapení, že se lidi aj usmějí někdy v té naší hře. Humor všechno zesměšňuje, že? Ano. Dobré, děkuju. Recesista je jenom náš starosta, režisér, scenárista. A Tibor Skalka. Tibor Skalka, no. Propagujte jeho jméno. Ano. Tibor Skalka, to je nejlepší člověk tady našeho souboru. Ano, ano. Je to snaživý chlap? Určitě. Takže nejen, že starostu je dobře dědinu, jistý? Ano, to starostu je dobře, ale se stará všechno možné. Co potřebuje? Že stará se o vše. On dokonce i nazdobil vánoční stromeček sám. S paní sekretářkou. Tak to řekněte na kameru. S paní sekretářkou. Mám mladou sekretářku aspoň? Tak. No to je v záleží, kolik vám je let, že? Vy jste si na to čekali. Už jsem tam byl, děkuju. A tady mám nachystané občerstvení.